Dobrý den, vážení a milí Valaši. Redakce týdeníku Jalovec pro vás připravila letos již 5. vydání. A já tady pro vás mám několik tipů na články, které by rozhodně neměly uniknout vaší pozornosti. Ten první se týká vsetínského hokejového trenéra Viktora Hlobila, který nejprve dostal pořádný flastr od hokejového svazu a pak ho skoro celého zafačovali ve vsetínské nemocnici. Taky se dozvíte, že meziříčská radní Zdislava Odstrčilová se dostala do střetu zájmu a kde má v Rožnově vyrůst nové sportoviště za 13 milionů korun. Sportovní části dominuje hokejový duel Vsetína s Frýdkem Místkem, který byl vynikající nejen po sportovní stránce, ale navíc v duchu charity a nostalgie. Video z tohoto utkání naleznete na našich internetových stránkách. Příznivci Věry Špinarové se na stránkách věnovaných kultuře dozví, kdy tato ostravská zpěvačka přijede na Vsetín a jak si vedou divadelníci z Valašského Meziříčí. Hezké dny bez chřipky, která se rozhodla v tomto počasí řádit na Valašsku, vám za celý tým týdeníku Jalovec přeje Barbora Štach. Je dokázané, že děcka, které čtou Jalovec, nezlobí já. A když, tož menej. Jalovec vychází každé úterý.